ako plus to má dobrej. Jo. A víš, ako je, letí to rychle a neopadá to. Ten motor padá jak šutr. No spíš od valu, tam si stáhne a to máš ešte čas. Ale to je takový větrný větr. Akorát, že proti tomu valu ti to zmizí, víš, že to je blbě vidět na to přistání. Už je to krásně. A i v té zatáčce to nepadá, drží to je, že? Ještě to šlo nádrž. No. Vidíš, dobře. Že bych tam ty brzdy nedával. To, pozor. Všimnul jsem si. Normálně jenom trošku těch brzd. Hodně. Že by byly až tak účinný? Jsou, jsou. Jenom trošku. A teď vůbec už. Hasky. Na první, dobrý. Jsem spokojen. 6 minut. Si říkám, to tam bylo dlouho. No ale natlačený to mám pořádně teda.